společné hlídky celníků překvapily pachatele při nelegální přepravě zboží. Celníci provedli dynamické zastavení vozidel, využili zvláštních výstražných zařízení, tedy majáků a sirén. Osobní vozidlo zastavili celníci České celní správy a dodávku s kontrabandem příslušníci celní správy Spolkové republiky Německo. Tady jste si mohli všimnout, jakým způsobem jsou celníci rozmístěni v okolí vozidla. A to tak, aby byla zachována jak bezpečnost celníků, tak i samotného vozidla. Mezinárodní hlídka českých a německých celníků realizuje důkladnou kontrolu dodávkového automobilu. Osádka vozidla byla vyzvána k opuštění vozu. Celníci přiložili před přední kola zastavených vozidel stopský terminátor. Jde o technický prostředek, který používáme, abychom zabránili pachateli ujet z kontrolního stanoviště. V případě najetí na něj vypustí pneumatiku bezpečným způsobem, obdobně jako ventil. Celníci vyslali řidiče, zdali se nějaké zboží podléhající spotřebním daním nebo jiné zájmové komodity. Řidič tvrdil, že má pouze v zavazadovém prostoru pár kusů s osobními věcmi. Proto celníci přistoupili ke kontrole a přivolávají kinologa celní správy se svým služebním psem Borisem. Ten je speciálně vytvíčený na vyhledávání rybovin. Služební pes Boris dostává pokyn k ohledání vozidla. V případě, že ucítí pachovou stopu rybu, označí místo pasivním způsobem, to znamená, že si k podezřelému místu sedne nebo nechybí.